Tři lísky házím do louží, své říčky zaklínám. Od nepaměti jsem jezdila na letní hereckou školu, až se ze mě stala herečka. I moje maminka byla herečka. A vypráví se dokonce, že i moje praprapra babička byla herečka. Ale to víte, kdo ví, jak to všechno doopravdy bylo. Vědecky dokázáno však je, že roku 1993 se uskutečnila první letní herecká škola. Byl ve stavu pod nabilem, vedl s sebou sestru Dorku. Divili se, no ne, tamhle někdo to ne. A hned na to bez prodlení. Tak zkuste to. Ježíš Maria. Bude opravdu teď ještě trošku nadíl, takže...
pojet šla. Non, je ne regrette rien, ni le bien de ma père, ni la mort, tout ça me vient de grâce. Sorry, I have never seen the high, don't think about equality. Že se prackou sápek ke krku. Vidíte to tak? Potěnu mě prostě kapaly z vlasů, potěnky, jo. No, no prostě bylo to strašný. A ještě ty názvy jsou anglicky. Takže nesrozumitelný, nezapamatovatelný. Ty holky ty cviky už umějí dávno, vy jim tam plápoláte jako papír, no, no prostě strašný. Prasná, je tady někde? Prasná, vy ji možná nepoznáte.